Milí obchodní přátelé, rok 2014 pomalu končí a nyní je teď správný čas se na chvíli zastavit. Podle lunárního horoskopu nás čeká rok plný klidu, míru a harmonie. Přejme si tedy nejen mnoho splněných přání, ale také hodně pohody, lásky a dobré nálady. Mnoho pracovních i osobních úspěchů. Pevné zdraví a nervy. Zažít pocit národní hrdosti třeba při vítězství na mistrovství světa v hokeji. Já jsem u nás ve firmě na strategické plánování, takže bych po vás chtěl, abyste si na příští rok strategicky naplánovali co největší nárůst fyzického a duševního zdraví, stabilizované partnerské vztahy, no a samozřejmě co nejvíc času na věci, které máte rádi. Takže mějte se nádherně v roce 2015.